Ahoj, zdravím všichni příznivce kreování a mého kanálu, vítejte u dalšího videa. Dneska si uděláme něco trochu netradičního, nebo ne netradičního, jídlo je to tradiční, ale v grilu se to moc nedělá. Mám tady mletý maso, mám tady kapustu, tak je vám to asi úplně jasný. Uděláme si kapustový karbanátky. Není na tom nic složitýho. Přemýšlel jsem, jestli udělat klasickou verzi, že to bude obalovaný v klasickém trojobalu, nebo jestli prostě udělat na přírodno. Si uděláme pro jistotu obě dvě varianty, tak se na to pojďme vrhnout. Maso dáme stranou, z kapusty sundáme ten horní list, dám si mezi tím ohřát vodu. Protože potřebujeme kapustu spařit, nebo zbanžírovat, přesně řečeno. Tak si ji nakrájíme na nějaký menší kusy. Vyřízneme košťál. Můžeme krájet. Kapustu máme nakrájenou. Voda nám vře. Přidáme půžičky soli. Jdeme si tam dát tu naši kapustu. Trošku to stahnu. A zhruba tak 2 minutky necháme povařit. Než se nám to provaří, připravíme si ledovou lázeň, voda, přidáme led. Chceme, aby jsme to měli co nejvíc studený. Přece jenom je léto, ta voda i z kohoutku není úplně studená, tak pomůžeme si ledem. Tak máme provařeno a můžeme sundavat. Přendáváme do té ledové lázně. Máme přindáno, je to studený hezky furt ještě, nebo ne studený, ne ledový, ale lehce teplejší. Ale pohoda. Takže necháme, aby jsme zastavili, aby nám stoupala teplota v tom, což si myslím, že už se děje. Tak použijeme sejto, přes něj si to slejeme. Necháme okapat, občas to prohrábneme a jdeme se věnovat masu a tomu zbytku. Na pánev si dáme kousek sádla. No a mám tady takový 2-3 cibule, mám zhruba 2 kg masa, takže podle toho, jak máte rádi, tu cibuli si do toho lehce orestujeme. Samozřejmě, kdo nechce orestovanou cibuli v tom lehce nebo to, tak nemusí. Taky tam dáváme kolikrát normálně i čerstvou. Tak, jsem s cibulí pomalej, tak se mi to lehouince připálilo to sádlo. Nevadí. No a jednoduše, lehce zarestujeme. Tak takhle nám to bude stačit. Vypneme. Necháme cibuli vystydnout a jdeme si roztopit grill. Tak. Zaklepeme košem, aby nám propadalo to, co nám tam zbylo. To, co nejde použít. Samozřejmě to vysypeme z popelníku. Přidáme další palivo. Dáme 2 podpalovače, chceme, aby nám to hořelo rychlejc a na vyšší teplotu.
jedním kouskem přiklopím, vrátím rošty, dneska je dám do té nižší polohy. Protože potřebuju ta pánev, aby se mi tam pak hezky vešla. Budem používat velkou bertu. Zavřem. Otevřem všechno na maximum. A necháme rozhořet. Grill se nám rozjíždí a my se jdeme vrhnout na ty kapustové karbanátky. Vyndal jsem si pekáček, protože jak se znám, tak v tím místě bych to nezamíchal. Tak si tam to maso rovnou přendám. Je to teda 2 kila. Třetina plec, třetina buček a třetina hovězí krk. Přidáme česnek, podle toho, jak máte rádi. My máme rádi hodně, takže na tohle množství dám asi 6 stroužků kvalitního česneku. Jako další majoránku. Přiměřeně, taky máme rádi hodně. Přidám 2 vejce. Uvidíme, jak nám to bude držet, když tak si ještě přidáme 1. Přidáme trošku strouhanky. Jasný, kdo chce, může si tam dát namočenou housku v mlíku. 2 žičky soli, tohle byla hodně vrchovatá, tak tu druhou už udělám o trochu menší. Čerstvě mletej černý pepř. Asi tak 1 žičku. A jdem pokračovat s naší kapustou. Je potřeba ji nakrájet úplně nadrobno. Otočím a jdu znova. Někde jsem i v nějakém receptu viděl, že to berou mixerem, tak taky by to asi šlo, proč ne? Ale zase měla by tam trochu zůstat ta struktura. Tak, první část můžeme přendat. A jdeme, než to zděláme všechno. Tak, takhle máme nakrájeno. Ještě jsem si to přendal do toho pekáčku, tam bych to určitě nezamíchal v té míse. Přendáme tu cibuli, která nám mezi tím vystydla. No a vezmu si rukavice. A občas se mě ptáte, proč si beru ty gumáky, že to vypadá hnusně. Možná to vypadá hnusně, ale lepší než mít všechno koření nalepené na rukou. Trocha hygieny určitě taky neuškodí. A prostě v těch rukavicích si to míchá líp, nejste od toho pak zajebaný. A všechno to dá líp dolů. Tak si to tam pěkně promíchat. Tak takhle máme připraveno. Ochutnám to. Ale za mě je to dost. Pepře taky, všeho akorát. No a můžeme začít dělat ty, co půjdou rovnou na rožeň. Karbanátky. Zhruba o takovýhle velikosti asi. Tak pár jich udělám takhle, pak se vrhneme na ten trojobal. Tak nakonec jsem je obalil všechny, takhle tady mám připravený. A jdem si část z nich, asi půlku zhruba, si obalíme klasicky v trojobalu. A teď už prostě jenom klasika. Samozřejmě, jak ho zamačkáváme, tu strouhanku, tak on se nám o kousíček zvětší. A že ho bude nesmažit, tak se zase zmenší. No a takhle jedu vlastně všechny. Nebo teda tu půlku zhruba, no, jak jsem říkal. Tak grill rozpálený na 200. Už jsem si tam dal nahřát pánev. Začneme těma smaženýma. Dáme si tam sádlo. Když nám takhle krásně všechno povolí, tak protože tu pánev jsme měli nahřátou hodně, tak už rovnou můžeme dát smažit. Ale 7 takových velkých karbanátků tam dám úplně na pohodu.
zavřeme a necháme smažit. No, můžeme se kouknout a pomalu otočit asi. Tím jenom ten první, vidíme, až je kouknem do prostředka. Taky ještě chvilku. Tak hele, smažený máme hotový, za mě úplně super, tak je dám rodině, ať můžou rovnou jíst a nečekají, než se udělá to druhý, tak doufám, že mi aspoň jeden nechají na naservírování. No a vyndám si pánev, můžu ji dát na poličku, protože je kovová, trochu si opucuju rošt, lehce si ho potřu olejem. A můžeme sázet. Zavřeme a necháme dělat napřímo takhle pěkně. Samozřejmě děláme to napřímo, tak je potřeba to hlídat, aby vám to nechytlo. A vypadá to dobře. A určitě k tam nepouštět zbytečně moc vzduchu, takže moc tam nelíst. Vidíte, jak tam vlezu, už to začíná hned chytat. Tak, z domova jsem přinesl brambory. Nechali mi teda jednoho smaženého. Tady si vyberu jednoho nějakého na přírodno, tak si do toho pojďme říznout. A začneme tím smaženým, ten přece jenom už tady chvíli leží. Ale tam je úplně super. Hele, to je prostě super, tam je skvělý. Jako další si dám ten grilovaný na přírodno. Grilovaný. Ale taky super, za mě oba je vynikající. Samozřejmě ve výsledku je to každý trochu jiný, protože ten trojobal tomu dá něco úplně jiného. A tak to každý potom chutná maličko jinak. A oboje chutná báječně. Do komentářů mi napište, kterou variantu děláte radši, jestli smažený nebo na přírodno. Tak to je dneska vše, viděli jste kapustový karbonátky, dvě varianty, nic složitýho. Tak se těším, až mi napíšete, jak vám chutná. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.